Takže příjemný podvečer z Klatov. Vítám vás u webináře Využití otevřených dat ve výuce. Mé jméno je Karel Rejtar. Jsem učitel na střední škole zemědělské a potravinářské v Klatovech a mám SROčko, které se zabývá vzděláváním učitelů v oblasti ICT technologií. Co nás dneska bude čekat z hlediska tady toho webináře? Jste četli v tom popisu vlastně, že si ukážeme analýzu otevřených dat z hlediska koronaviru. To je takové to top téma. Pokud zbyde čas, můžeme si ukázat nějakou analýzu, dejme tomu, nebo ukázku nahrání dat třeba, dejme tomu, z Wikipedie. Takže uvidíme podle časového rámce. Takže když se koukneme na to, co to otevřená data jsou, proč se jimi zabývat ve školství. Já jako učitel ICT jsem vlastně se dostával v určitých situacích do toho, že jsem vlastně pořád používal stejné příklady, hlavně teda ve výuce Excelu a dejme tomu nějakých databázových systémů. Já jsem prostě měl nějakou sérii 100 příkladů, kde jsem používal prostě do kolečka pořád stejné příklady. Mě možná, že to někomu vyhovuje, mě tedy zrovna ne, to nevyhovuje tento typ výuky. A už ve školství jsem 20 let, takže před pár lety tedy jsem objevil otevřená data našeho státu tedy hlavně a začal jsem je aktivně využívat. Co to ta data otevřená jsou? Tady vidíte nějakou definici. Důležité je, že tady jsou to nějaké data, která umožňují informace podávat tím dálkovým způsobem, přenosem. U nás to říká, že jakoby internet, a že jsou v otevřeném a strojově čitelném formátu. A nejsou teda omezený nějaký další licencí ta data a jsou zveřejněny v Národním katalogu otevřených dat. To je ten data.gov.cz, ten portál. Tak. Zde vidíte vlastně první reklamu na otevřená data. Ta byla na podzim roku 2017, přílohou jednoho časopisu, kde jste si vlastně mohli zažádat, a ministerstvo vnitra je vlastně garantem otevřených dat v České republice nebo tím klíčovým místem. A můžete si vlastně, nebo mohli jste si zažádat třeba nějakou datovou sadu. V té době hodně se řešilo a řeší se některé data do dneška, například meteorologická data nebo data pražského Ropidu a vlastně dopravního podniku města Prahy a podobné informace. Jo, možná, že nás ze školství by hodně zajímaly data z hlediska maturit, jo, některá data zveřejněná jsou, některá nejsou, jo, úspěšnosti, jo, vidíme někde třeba nějaké sumarizované výsledky, ale kdybychom si mohli sáhnout na ty data, to úplně nevidíme. A já vám dneska ukážu dostatek příkladů, že lze otevřít ledzjaká data. Teď máme takový základní přehled toho, jak jsme na tom v Evropě, a už je to taky nějakým způsobem starší mapa. A v té době jsme byli na nějakým druhém místě z hlediska využití otevřených dat. Ale není to pouze o množství, ale je to i o kvalitě těch dat, jak jsou připravená, popsaná, jak se využívají jednotlivými institucemi a podobně. Takže to z hlediska toho, jak na tom jsme. A mé pojetí, dejme tomu, otevřených dat, na co se mohu legálně připojit, co mohu přečíst a mohu nějakým způsobem analyzovat. U mě je takové top jedna číslo Český statistický úřad, kde teda samozřejmě těch dat využíváme celkem celou řádku, tedy od nějakých demografických údajů až po, dejme tomu, nějakou nezaměstnanost, kterou jsem hledal, nebo inflaci, vývoj inflace a podobně. Další instituce, které využíváme v naší škole, nebo data z těchto institucí, je Nejvyšší kontrolní úřad, kde jsou různé kontrolní zprávy a nálezy. A s Nejvyšším kontrolním úřadem spolupracuje naše škola, takže jejich data využíváme, to stejné vlastně s Českým telekomunikačním úřadem, kde jsme dělali například takovou veselou, jedna z prvních vlastně vizualizací byla, jmenovali se to Budko, kdo v tobě přebývá, a byla to vlastně ukázka, mapová vizualizace telefonních budek v
České republice, kde, v jaké obci jsou, jaké mají telefonní číslo a jak se k ním dostat. Dejme tomu i z hlediska GPSu a řadnice. Pak tam má ten portál data.gov.cz, což je teda ten národní katalog otevřených dat, kde můžete, nebo jsou vlastně, měly by být všechny otevřená data, která jsou, splňují nějaké parametry a jsou publikovaná v tom katalogu, ale je spousty samozřejmě institucí, které publikují svoje data a do toho národního katalogu je nedávají. A dneska si ukážeme například právě to ministerstvo zdravotnictví České republiky, aktuálně tedy, kde se řeší otevřená data koronaviru. No a na co pak dál se můžeme napojit, když byste chtěli třeba motivovat žáky po nějaké využití otevřených dat nebo obecně tedy nějaký analýz, tak já jsem hodně začínal, ani ho už tu teda neuvádím, ale hodně jsem začínal motivací žáků, že jsme jim analyzovali facebookový profil, nebo každý z nich si analyzoval svůj facebookový profil, kde viděl, kolik má příspěvků, kdo mu sdílí, nebo kolik má sdílených příspěvků, jaký like má, jo, jaký typ toho lajku dostává a podobně, což ty žáky celkem zaujalo, ale dneska už samotný Facebook jak záleží, jak kdo používá. Takže můžeme analyzovat Twitter, Wikipedii a YouTube. Například také, jo, jaká video, jo, jak jsou zase sdílená dál a podobně. Tak, tady už bychom přešli, já nejsem moc teoretik, takže pojďme rovnou na praktické příklady. Taky si vás mohu poprosit, otevřete si ty stránky první, to data.maleskoli.info a já vám tam ukážu pár do 10 vizualizací, které je možné využít ve školství nebo které jsme dělali ve škole naší a vlastně využíváme dodnes a využívají to i kolegové z ostatních škol. Takže objevíte se na portále, který vlastně vznikl právě pro podporu výuky nejenom na naší škole, ale na víceméně všech různých školách v České republice. Stojím za ním já a studenti mé školy. Těch přístupů tam máme řádově tisíce za rok, takže je to celkem úspěšný projekt. Máme tady rozdělené ten web na několik částí a jedna z nich je třeba právě týkající se samozřejmě toho koronaviru momentálně, takže reagujeme skutečně se žáky na aktuální informace. Tato vizualizace vznikla ještě předtím, než samozřejmě jsme odešli do karantény nebo na tu domácí výuku, ale jenom tady ta ukazuje třeba to, že jste schopní udělat vlastně animovanou vizualizaci. To znamená tady v rohu, když já spustím ten start, tak ona se mi vlastně začne postupně naskakovat jednotlivé datumy, tady se začnou měnit a tady vlastně přibývají umrtí, počty případů. Vlastně vidíte, jak se ten koronavirus šířil z hlediska světa. No, momentálně jsme pořád v lednu, takže to bylo v Číně, počet umrtí, počet případů, vidíte, jak to roste ze dne na den. No, a na té mapě se pak samozřejmě začnou objevovat jednotlivé státy. Takže to je jeden příklad takovéto, dejme to animované vizualizace, což je samozřejmě zase určitá část, druh teda typu vizualizace. Je to všechno dělané v té aplikaci Power BI, kterou si dneska představíme. Další, co bych tady zmínil, například jsou ty různé indexy stáří, index vzdělanosti, podíl nezaměstnaných osob, jo, takže když kouknu třeba na ten index stáří, takže to je taková pozvánka skoro, dejme tomu na ten další webinář, který se bude jmenovat vizualizace dat a mapové vizualizace dat. Takže zde vidíte konkrétně už mapovou vizualizaci, kde máte vlastně jednotlivé obce tady v Plzeňském kraji. Můžete si tam nakliknout, z jakého kraje vy jste. A tady máte vždycky vysvětlen index stáří, konkrétně jak je vlastně koncipován, jak je konstruován. V tomto případě je to vlastně poměr počtu obyvatel na 65 let versus počtu obyvatel do 14 let.
Když najedete na jednu konkrétní obec, čím tmavší tady, tak tím vyšší ten index. Takže tady mám třeba Chocomyšl, vidím, že index stáří, to znamená na 100 obyvatel do 15 let přichází 300 obyvatel nad 65 let, kdyby tam bylo takovýhle množství obyvatel. Průměrný věk vidíte 47 roku. Když zase najednou nějaké nejsvětlejší místo, vidíte, to je Kostelec a máte tam průměrný věk. Vidíte teda i časovou, nějakou časovou řadu 2015, 16, 17, jaký tam byl průměrný věk, nebo to je počet obyvatel, a vedle vidíte ten index stáří a ten průměrný věk. Jo, takže tomu se říká takzvaný tooltip, že máte vizualizaci ve vizualizaci, jo, že máte jednu vrstvu a na té vlastně do ní dáváte druhou vizualizaci. Takže to máme tady tu sekci obyvatelstvo. Podstatně možná zajímavější je tady kompletní přehled všech obcí České republiky. Pokud byste chtěli vidět rozpočty, počty zaměstnaných, nezaměstnaných, rozvrstvení obyvatelstva v jednotlivých obcích, kde vzdělání, jestli mají základní vzdělání, střední, vysoké a tak dále. Takže to je v této vizualizaci. S tou jsme získali vlastně třetí místo na akci, která se jmenuje Hackuj stát a pořádá ho Nejvyšší kontrolní úřad právě. Tak to bylo před 2 lety. V loňském roce, to znamená 2019, jsme získali druhé místo tady s tou aplikací Nebyty. Když se na ní koukneme, tak je to aplikace nebo vizualizace, která vlastně řeší, nebo my jsme řešili, tam ten hackathon je otevřený, takže tam máte pouze dané datové sady a je na vás, jakým způsobem to pojmete, tu problematiku. A my jsme teda si vybrali, nebo vybrali, my jsme si řekli, že chceme dělat takzvané Nebyty, to znamená zjistit, v jakých obcích se za posledních 5 let nepostavil žádný dům, byt, případně nějaká nástavba, přístavba. Jo, a zjistili jsme prostě skutečnost, že to je v 734 obcích, celkových těch 6269 obcí. Když se koukneme na konkrétní vizualizaci, tak vidíme, že máme tady těch 734 obcí, máme tady mapu České republiky, takže můžete vidět i tady takovou celkovou statistiku. Jo. A i se zamyslet. Jo. Vidíte, že v určitých částech, kde ty obce jsou, zase pokud je ta obec světlá, tak má ten index stáří menší, pokud ta obec tmavá, tak ten index stáří je tam větší. Takže vidíte, že třeba právě jsou to obce, dejme tomu s tím složením staršího počtu obyvatelstva, a hlavně tedy jsou to relativně obce nevybavené nějakou tím občanským vybavením. No, z těch 734 obcí má pouze 98 školku, jo, a pouze 13 základní školu. Jo, takže je to celkem, říci si, nemůže to být ten důvod, ale proč to tak je. Něco jsme prostě chtěli zjistit. Nejsme zase statistici, nejsme demografi, nebo neděláme nějaký demografický popis, ale chtěli jsme ukázat i starostům těch obcí, že tam takovýhle nějaký problém může být, protože asi si možná oni sami nedělají statistiky, kolik se tam toho postavilo. Když pak si zazumujete na nějaký konkrétní kraj, tak vidíte ty vaše obce v tom kraji, a tady u nás v Plzeňském kraji z těch 90 škol pouze vidíte jedna malotřídka, jedna velká škola a 8 školek v těch 90. Jo. Takže je vidět, že to skutečně ta vybavenost tam není. Může to být i jeden z důvodů, proč se tam například nestaví. A to jsou zrovna ty praktické ukázky, které bychom si dělali pak v tom, které bychom pak dělali v tom dalším našem webináři. Takže to asi za mě takhle. Co tady máme? A tady chci ukázat ten emergency systém. To bylo třetí místo na hackathonu Královéhradeckého kraje, ale to není tak důležité. Ale abyste viděli, že to Power BI umí
i vlastně takzvaný no-code programming, že vlastně jste schopni vytvořit nejen webovou stránku, ale aplikaci bez řádku kódu. Jo, tady na to jsme nepoužili jediný kód, žádný HTML, žádný PHP, žádný jakoby JavaScript nebo něco takového, nebo nějaké webové technologie, ale prostě jsme vypublikovali hotovou vizualizaci, která se zabývá tím například, kde tady máte pohotovost zubařskou v Královéhradeckém kraji. Takže když si vezmu tady Králové nad Labem, bolely by mě zuby o víkendu, tak mám tady možnost najít si, kde a od kolika ten zubař ordinuje, ale co jsme tady přidali, a to bylo důležité, vlastně navigaci, takže pokud máte samozřejmě mobil, kliknete si naviguj, tak vám to rovnou spustí navigaci na Google mapách a iDOS vám rovnou najde vlastně dopravu do toho daného místa. Něco podobného jsme dělali i s ordinacemi, pohotovostmi, takže tady si vyberete, z jakého jste okresu, vyberete si dítě dospělý a zvolíte si zase navigaci do toho místa, máte tady telefonní číslo na tu danou pohotovost. Takže úplně jiné využití té aplikace, než určitě si někdo myslel po počátku, ale jde vlastně z toho dělat i webové aplikace. Ty červené jsou takové ty nejnovější vizualizace. Tato je taky ze začátku vlastně tady kalendářního roku 2020. A to zase jsme reagovali na nějakou reportáž České televize, tady mám na ní odkaz dokonce, byste se na ní chtěli kouknout. A jednalo se o to, že cestáři vlastně počítali, nebo v té reportáži mě zaujalo, že počítají tady někde na té silnice mezi Strakonicemi, Horažďovicemi a Kotlama, fyzicky takové to, že tam sedí u silnice, dělají čárky, kolik, kdy vlastně projelo vozidel nebo nevozidel přes tu hlavní silnici. Nebo po té hlavní silnici, protože se zjistilo, že samozřejmě bylo zavedeno mýto, ale ne na této silnici, ale právě Plzeň Nepomuk, České Budějovice a od nás Klatovy Folmava, takže tam taky, nebo Plzeň Folmava byla taky zavedené mýto. No a některé kamiony si začaly zkracovat tu cestu, nebo začaly využívat více tady tu cestu. Tak jsme si chtěli říci, neposílal jsem tam žáky, ať tam dělají čárky, ale využil jsem otevřená data Plzeňského kraje, kde jsou jednotlivé radary v obcích Plzeňského kraje a ty radary poskytují data, která jsou otevřená. Tak jsme sedli k datům, stáhli informace za 8. týden loňského roku a letošního roku a porovnali dané výsledky. A tady vlastně vidíte to porovnání, že skutečně došlo k nějakému nárůstu, dejme tomu 200 vozidel za ten týden nákladních, že tam projede více oproti tomu předchozímu roku. No, ale ušetřili jsme to stání těch cestářů, kteří tam musí teda celý den někde stát. Takže takhle jako ukazujeme žákům, jak využít chytře ta otevřená data, jo, jak využít a ušetřit nějakou pracovní sílu. Další věc, kterou děláme, celkem si myslím, že už na dobré úrovni, jsou volební výsledky a volební analýzy. Když tady třeba například ukážu senátní volby, my většinou děláme samozřejmě zaměření na náš kraj, okres. A tady proběhly v roce 2018 senátní volby. A zde chci jenom ukázat, že třeba zaprvé od nás tyto vizualizace přibírá jedna místní televize, která se jmenuje FilmPro, která to vysílá pro nějakých 40 000 obyvatel plus na YouTube, co je zhlédnutí. A pokud v sobotu vy odezdáte hlasy, ve 2 hodiny se zavřou volební místnosti, tak my vlastně ve 2 hodiny sedáme k počítači s těmi žáky, studenty pomocí Microsoft Teamsů vlastně pracujeme s těmi daty a v reálném čase analyzujeme ty volební výsledky, že dokonce se nám podařilo v určitým okamžiku to mít dříve třeba než Česká televize a vypublikovat to dříve. Takže to je ta motivace pro ty žáky, jakým způsobem je můžete nabudit něco dělat. A tady třeba, když ukážu takový oříšek, takovou zvláštnost minimálně volebních výsledků, když se kouknete na naše pány senátory a rozdíl jejich hlasů po prvním kole, tak zjistíte, že to asi je jeden z nejmenších rozdílů hlasů, myslím, že v historii vůbec České republiky. Jo, takže rozdíl 6 hlasů po prvním kole senátních voleb.
Tak a máme tady poslední sekci. Díky tomu, že jsem členem krajského kabinetu SIPO v Plzeňském kraji na úrovni samozřejmě ICT, tak jsem byl na posledním setkání těsně před vlastně uzavřením, to bylo 12.3. 11. jsme uzavřeli školy, 12.3. ještě proběhlo krajské kolokvium v Plzeňském kraji a přišel tam pan ředitel České školní inspekce Plzeňského inspektorátu a říkal nám tam něco o inspekční činnosti, kterou dělají a hlavně teda nějaké ty vzdělávací věci na portálu České školní inspekce. Tak jsem nelenil, koukl jsem na portál inspekce a viděl jsem, že tam mají otevřená data. Takže jsem hned zanalyzoval celou Českou školní inspekci, od její historie, kolik udělali inspekcí v jednotlivých krajích, jednotlivé inspektoráty, tady vidíte, čím tmavší, tím výkonnější inspekce, takže já jsem naštěstí v dobrém kraji, Karlovarský toho má míně, Liberecký a tak dále. Pokud byste chtěli, samozřejmě můžete zafiltrovat, kdybyste hledali vaši školu, případně se můžete napsat název vaší školy, a nebo si samozřejmě kliknete na ten váš kraj a Švarcovka, to je třeba zvona škola, kam já jsem chodil jeden rok na základní školu, tak aby jsem se mohl kouknout a rovnou odkaz na ty inspekční zprávy. Takže nemusíte to nikde hledat složitě, ale tady můžete se kouknout na inspekční zprávy, které o vás Česká školní inspekce napsala. No a poslední úplně, kterou bych vám chtěl ukázat jako motivační, je tady prezidenti Československa. Vůbec nejsem dějepisář, ale abyste viděli, jak různorodé ty vizualizace mohou být, tak když v roce 2018 i vlastně já s tím svým týmem analytickým jsem se připojil k jakoby, samozřejmě k oslavám výročí 100 let Československa a vytvořili jsme vizualizaci prezidenti Československa. Takže když si spustíme tu animaci, vizualizaci, tak nejenom, že samozřejmě máte výčet prezidentů, včetně tedy datum narození, datum úmrtí, ale pokud tady dole najdete na ty šipičky, tak vlastně zanimujete, a to už dělá samo, že vlastně dělá ten přechod z jednoho vizuálu do druhého, že z toho celkového zobrazení vidíte třeba po dekádách, kdy jaký prezident vlastně byl zvolen a důležité, tady jsou třeba i milníky, že vlastně vidíte, kým byl zvolen a jakém datumu. Jo, takže národním shromážděním, jo, tady podle barvičky samozřejmě, je to byl pan prezident Beneš, jo, tady máme Gottwalda a podobně. Jo, takže tady máte zobrazení po těch dekádách. Když najdu na další, tak se mi ty dekády tady z toho rovného zobrazení zobrazí pomocí koleček, takže jedno kolečko je ta dekáda a poslední už mám klasickou timelineu, to znamená časovou řadu v tomto pojetí. No, takže úplně zase jiný ty vizualizace, zase vytvořen komplet Power BI. No, takže je jenom na vás, jaký předmět, chcete, jo, moje kolegyně třeba ty volební výsledky využívá ve veřejné správě předmět, který učí, kde mají samozřejmě volební systém, jo, a dejme tomu se tam baví pak i o těch volebních výsledcích. Takže to byla ochutnávka z toho pohledu, co s tím jde dělat. Samozřejmě využívejte to, jsou to otevřená data, jsou to otevřené vizualizace, projděte si je, já tam přidávám průběhu roku, vždycky ty červené jsou jakoby novější ty vizualizace, takže využívejte to, pokud to má pro vás smysl. Takže pustíme si teda aplikaci Power BI. Při tom prvním spuštění vám to může hlásit, že se máte přihlásit do Power BI, tak když tak dejte, vykřičkujte to buď to v rohu, nebo již mám účet a pak v tom další obrazovce vykřičkujte v rohu. Nemusíte se přihlašovat. Pokud ale máte ve škole Office 365, tak můžete se i tím účtem přihlásit, ale můžete tam třeba možná ještě udělat nějakou aktivaci nebo váš administrátor. Takže je to vázané. Ten Power BI desktop je zdarma dostupný, nemusíte mít žádný účet k tomu. Pokud byste chtěli ty data publikovat online, to znamená, jako to mám já,
na nějakém portále, stránka školy, tak je třeba mít k tomu ten Power BI online, který je teda součást zdarma Office 365. Takže to jenom na vysvětlenou. Takže k tomu popisu té aplikace vidíte, že to vypadá hodně podobně jako ty moderní ofisácký aplikace, kde tedy máte nahoře nějaké základní menu. Nás se hlavně bude týkat samozřejmě dneska získání dat v této části. Po levu je sekce sestava, to znamená tato bílá plocha. Až tam budeme mít nějaká data, tak tady v sekci data uvidíte jako excelovské sloupečky a řádky. A poslední volba model, znamená, asi znáte z databází takzvaný ER model, kdy si můžete modelovat vztahy relací mezi jednotlivými tabulkami, které dokonce nemusí být ze stejného zdroje. Takže Power BI je obrovská síla v tom, že já například používám něco z CSVčka, něco z excelovského souboru a něco z online a v tom tady, v tom modelu to spojím a ono to funguje. Jo, což je skoro nemožné si představit, že máte tři různé datové zdroje a dokonce i třeba PDF soubor. Takže pokud máte tabulku v PDF, Power BI to umí načíst a umí to zanalyzovat. Takže už jsem dělal i pro firmy výroční zprávy, analýzu výroční zprávy jsem ukazoval, jo, v PDF načtenou. Takže jaká data si vezmeme? Slíbil jsem COVID, tedy nějaké informace o z hlediska COVIDu. Takže asi znáte, bohužel v této době tyto stránky. Já rovnou vám ukážu ty základní stránky o tom onemocnění COVID. Dávám to do chatu. Takže když se najdete na tyto stránky ministerstva zdravotnictví, tak se dostanete na tuto stránku, kde máme celkový přehled o hospitalizovaných s onemocněním, provedených testů a tak dále. A co tady máme? Je dole tady v té sekci otevřená datové sady. Takže na to klikneme a dostaneme se na tuto stránku, kde tedy nás bude zajímat nějaký ten obsah. Tady asi znáte CSV, což je teda textový soubor, který jde otevřít i v, dejme tomu, poznámkovém bloku, v Excelu, je oddělen čárku nebo středníkem, podle toho, jaké má schéma. A máme tady takzvaný JSON formát, neboli to je formát, který je vlastně otevřený a hlavně důležité pro nás, a doporučuji, budeme to si ukazovat na něm, aktualizuje se vlastně každý den. Jo, takže nemusíte znova stahovat CSVčko každý den, ale můžete jenom vlastně dát refresh té vizualizace a ona se vám změní ty vstupní data. Takže ten JSON vidíte, že to jsou nějaké složené závorky, popis, datum, vedle toho datum, testy celkem. Jo, něco takového máme. Takže tam máme provedené testy, druhý řád je kumulativní s nějakou tou nákazou. Já se kouknu na ten třetí řádek, nebo ten třetí typ. To je podle pohlaví. Kliknu moc zpátky. Tak. A my si zkusíme tady ten druhý řádek. Ten celkový druhý řádek, který znamená tedy kumulativní počet osob s prokázanou nákazou. A klikneme si tady na to JSON. Že budeme chtít analyzovat tento soubor, který je dlouhý vlastně až do dneška nebo do včerejška. Já vám dám odkaz zase do chatu, abyste to viděli. A tu adresu si prosím vás skopírujte. Končí toto nákaza.json. Tak. Pokud jste si to skopírovali, přepneme se do Power BI desktop a ukážeme si tedy, jakým způsobem načíst otevřená data z takového zdroje.
Takže dáme volbu získat data a zde z webu. Do URL adresy vložíme tady ten odkaz a dám OK. Když jste tam poprvé, bude se vás to ptát, jestli chcete anonymní přístup, dejte anonymní, protože tam samozřejmě žádný přihlášení to po nás nebude chtít a nějaké odsouhlasení. A tady v tom okamžiku já takovou chvilku zabrzdím, protože vy, co klikáte se mnou, potřebuju, aby jsme tady byli na stejné úrovni. Takže otázka je, jestli vidíte to stejné, co já, to znamená otevřené Power Query, tady seznam, rekord, a jestli vidíte stejnou obrazovku. Takže počkám, až mi napíšete do chatu, že jsme na tom stejně. Vidím, jsem tam, tak to je jízda s váma. Musím vás pochválit. Tak 4 klikají s námi, nebo ještě někdo kliká. Samozřejmě bude to na záznamu. Takže si to, když tak budete moct doklikat v klidu. Takže to jsem rád, že máte. A když jsme na této obrazovce, super. Když jsme na této obrazovce, tak prosím vás, tady je důležité teďkon kliknout do tabulky. Jo, takže pokud byste někde načítali ten JSON, tak je důležité dát tady převést data do tabulky. Takže dáme převést. A tady se nenechat vyprovokovat, že byste měli dělat nějaký oddělovač nebo něco takového. Dát prostě OK. V tom okamžiku nám vlastně z toho vypadl sloupec číslo 1, který má nějaké záznamy. A ještě teď dávejte pozor. Je důležité tady kliknout na tu dvojšipku v tom záhlaví toho sloupce, že klikám pravým tlačítkem a nechám si vlastně vytvořit všechny ty tři záznamy, to znamená datum, počet za den a počet celkem. To je ten kumulativní počet. A dáme OK. Takže zde vidíme vlastně takovou, jak já říkám, tu excelovskou tabulku, kde máme tři různé sloupce, sloupec 1, kde je napsán datum a tak dále, počet den a počet celkem. Když se na to kouknete drobet odborným okem, tak v tom levém rohu u každého sloupce je napsáno ABC 1, 2, 3. Z hlediska jako programování datového se tomu říká datový typ. Vidíme, že tady máme datový typ ABC 1, 2, 3, to je nějaký univerzální datový typ, kde říkáme, že to není ani text, ani číslo. To nám moc nevyhovuje, protože my bychom rádi, aby tento datový typ byl samozřejmě datum. Takže klikneme na to ABC 1, 2, 3 a zvolíme datum. A přetypovali jsme datový typ. Jo, určitě jste někdo z vás programoval, tak víte, jak se někdy bylo složité přetypovat datové typy. Tady to máme jedním kliknutím. To stejné uděláme tady u počet za den. Tam samozřejmě je to celé číslo. Vyberu třetí odzora celé číslo. A poslední sloupec. Nechám na vaši fantazii, ale taky samozřejmě celé číslo. No. Pokud bychom nechtěli v tom názvu sloupců mít to kolum 1 datum, tak dvakrát klikneme do záhlaví a můžeme klidně vymazat to kolum 1 a nechat pouze slovo datum, stejné u druhého, jenom počet za den, nebo počet den, nebo přejmenovat jakkoliv potřebujete. A u toho posledního si nechám jenom počet celkem. No a co mi zbývá, je tady důležité tlačítko vlevo použít, zavřít a použít. Takže dám zavřít a použít. V tomto okamžiku se mi datový model nahrává do toho Power BI desktopu, z toho Power Query, z té nadstavby, která je třeba součástí Excelu, těch novějších Excelu, teda myslím o té verzi 2016. A máme tady vlastně sloupec, tady část pole, kde vidíme ty jednotlivé sloupce, které jsme si tam vlastně načetli.
Zde zase podle už rovnou ikonek vidíte, že tuto je kalendář, takže máme datumové údaje a suma znamená, že to jsou číselné údaje. Takže na první pohled vidíte, že to jsou datumové a nějaké číselné údaje. My si tady ukážeme teď nějaký sloupcový graf, protože bych rád viděl například, kolik v jednotlivých měsících byly zjištěny nákazy v březnu, dubnu, lednu, v únoru v České republice. Takže jsem si zvolil vizualizaci skládaný sloupcový graf. A na osu X chci samozřejmě vidět na závislé na čase, na datumu. Takže jenom metodou táhni a plus chytnu datum a přetahuju do osy. Jo, ono posádá zde na to kliknout, ale nikdy vám to dá tady do špatné řádky, tak raději používejte tu metodu drag and draw, jo, abyste to dali tam, kam to patří. Takže to máme datum a co nám chybí, já bych chtěl za, ne celkem, ale po těch jednotlivých dnech, takže to dám do hodnot. Tak. A co nám ten graf ukazuje momentálně, že za letošní rok celkem máme 7187 prokázaných nakažení koronavirem. Když se koukneme na stránky ministerstva, aktuální informace, jo, tak vidíte, že oni tady provedli nějakou aktualizaci, tu tam ještě nedali pravděpodobně, takže tady už mají o chvilku více. My, když jsme dělali před hodinou a půl ten webinář, tak tam bylo stejné číslo, nebo o jedno číslo tam bylo rozdíl. Jo, takže ještě tam do té otevřené sady nedali nám aktuální data. Možná, že než to doklikáme, už tam budou. Takže takovýmhle způsobem vidíme ta aktuální data. Kdybychom klikli tady na tu dvojšipku dolů, tak se nám to rozpadne na čtvrtletí. Takže my si můžeme říct, pak porovnávat čtvrtletí. Kolik bylo v prvním čtvrtletí, ve druhém čtvrtletí. Případně, když kliknete ještě níž, zobrazí se vám měsíce. Březen, duben, únor, leden. No, vidíte, že v tom lednu, únoru jsme tady neměli žádné prokázané nakažení, ale v březnu a v dubnu už tam ty čísla celkem rostly. Pozor na to, když se dostanete ještě o úroveň níž, dalo by se říct, že se dostáváte na úroveň dní. Ale znamená to ne dny jako časová řada, ale kolik lidí bylo nakaženo každého 8., každého 9., 10., protože už tam máme za březen a za duben, jo, takže bychom mohli říct si třeba, jestli dejme tomu nějak počátek měsíce má na nakažení vliv, jo, asi nemá. Takže jenom, abyste si uvědomili, že tuto úroveň asi nemá cenu úplně dělat. Já to dám o tu úroveň výš, za měsíce porovnání už se mi to celkem dává smysl. Pokud mám takhle ohraničenou tu vizualizaci, dám Ctrl-C, Ctrl-V, vytvoří se mi vlastně kopie z té vizualizace, dám si takto doprava, vůbec zužím, vidíte, že to je jako v PowerPointu, že se mi tam objevují ty červené rámečky, aby se mi tam vedle sebe vešly a chytnu to a stáhnu to dolů, a tady mám to dobět místa, takhle mám půlku. A já bych takhle chtěl udělat klasickou časovou řadu, no, abyste viděli, jak to tedy lze analyzovat, nebo jak to tedy vypadá po jednotlivých dnech. Jo, ne, jak se mi to rozpadlo na toho prvního, druhého a podobně, ale skutečně po jednotlivých dnech. Takže jdeme na to. A tady posázíte ten fígl v tom, že najdete tady na tu šipičku, a místo hierarchie dáte datum. A ono se vám to rozpadne na jednotlivé konkrétní datumy. Jo, takže tady vidíme, že vlastně do nějakého 1. března nikdo nakažen prokázaný nebyl, ale až toho 1. března tady nějakým způsobem to proběhlo. Ano, takže jenom na to
Na to pozor. Takže ještě jednou, když to zopakujeme, tady v té šipičce místo hierarchie dat dá datum a zobrazí se vám časová řada. Nyní si ukážeme to, že vidíte, že máme tam data za leden a za únor a byly tam nulové hodnoty. Takže se mi zdá, že vlastně půlku toho grafu tady vůbec nevyužívám a je to škoda. To stejné tady mi jako by ten leden únor překáží. Takže já bych chtěl udělat něco, nějaký filtr, který mi řekne, ukaž mi jenom březen, duben. Na to se používá tady ta ikonka průřez, v anglickém Power BI je to slicer. Takže kliknu na ten průřez, takhle ho trochu zmenším, dám ho nahoru a natáhnu tam tady do toho pole datum. Jo. A vidíte, že tedy mám tady možnost vlastně s tím polem hýbat a my víme, že vlastně ty data jsou až od 1. března. Tady, když to takto jednoduše udělám, z té levé strany ohraničím, tak vidíte, že najednou ty grafy jsou větší, přehlednější a podobně. Jo, takže já tady ten třeba takhle i zúžím a spíš se si zvětším ten graf s těmi jednotlivými dny. Jo, takže vidíte, že nějaký vrchol jsme měli tady 27. března, kdy bylo teda zjištěno nejvíce nakažených koronavirem. Tak. Tak, co nám tady ještě chybí za graf, a nevyužili jsme daný sloupec, je vlastně celkový počet, jo, ten řádek celkem. Takže tam bych sem zkusil spojnicový graf, takže to vyberu spojnicový graf. On mi překryl ten pod ním, takže si ho takhle zúžím. No, nesmíte stát na nějaké té další vizualizaci, musíte být vlastně mimo ty ostatní. Takže mám spojnicový graf, na osu X dám opět datum a do hodnot dám zde volbu počet celkem. Tak. A teď už jenom opakování, nechci to tady po čtvrtletích, měsících a tak dále, chci to za jednotlivé ty dny, abych to viděl. Takže v šipičce změním na datum. A koukněte se, no, databázově, vizualizačně, je to krása, ale samozřejmě vzhledem k tomu, že to zobrazuje počty nakažených, kumulativně to zase taková krása není, ale ajťácké srdce zaplesá, že jsme něco zanalyzovali. Modrá je dobrá, ale zkusíme přece jenom to dobět zvýraznit, takže například můžeme dát tady, pokud si kliknete na ten váleček, to znamená formát, tak můžete například měnit samozřejmě barvu těch dat. Jo, kdybych tady udělal u toho druhého grafu barva dat, tam červenou a můžeme to takhle udělat dramatičtější v tomto pojetí. Víte, ty čísla nám tady klesají a samozřejmě kumulativní součet zůstává. Co mi tady třeba chybí, někomu možná rád by viděl, alespoň číslo, kolik vlastně těch nakažených je v té České republice. Kolik jich teda je? To číslo těch 7 000. Jo, nebo bylo prokázáno, oni už nejsou, že? Protože už se zase uzdravili někteří. Jo, ale bylo celkem zjištěno. Na to tady slouží, pokud chcete nějaké jednotlivé číslo, nebo text, nebo něco takového, tady položka karta. Takové to 1, 2, 3 je tam napsáno. Takže tu kartu já si dám sem někam do rohu nahoru, aby mi přikáže těm ostatním. A chtěl bych tam ten celkový počet. To můžu udělat, mám dvě možnosti, takže už jsme u IT, že máme vždycky na výběr a můžeme si vybrat my. Buď bych mohl dát počet za den a on vzhledem k tomu, když si kliknete na tu šipičku, tak se na tady zobrazí
funkce, které můžete s tou položkou dělat. A první z nich je, a on zjistil, že to je číslo, takže já ho rovnou sečetl. Takže skutečně součet těch jednotlivých položek je 7187. Ano, takže to je jedna z možností. Případně, kdybychom dali počet celkem, tak bychom mohli dát hledej maximální číslo. A mělo by nám to víc stejně. No, takže takovýmhle způsobem můžete udělat ten nějakou tu kartu, kde je popis k tomu. Vidíte, že to počet den úplně nevypadá hezky, tak si najdu na ten váleček, vypnu tady popisek kategorie a dám si tam vlastní název. Aby jsme se nedopustili nějakého statistického fopa, jak se ta položka jmenuje, tak já si raději najedu na ty otevřené data. Je to celkový, kumulativní počet osob s prokázanou nákazou. Takže si najdu zpátky do Power BI na položku název a tento název tam vložím. Mohu zarovnat na střed, doporučuju, protože tady ta rodina písem DIN neumí úplně hezky tu češtinu, tak třeba například já používám kalibry na kódování. Takže máme celkový počet, kumulativní počet osob s prokázanou nákazou. A co nám tady chybí, jsme v projektu SIPO, tak vložím ještě logo projektu SIPO. Takže přidám obrázek, menu vložit obrázek. A mám tady, jsem si ho před chvilkou ukládal, někde SIPO JPG. Takže vložím logo projektu SIPO. Snad se na mě nebudou zlobit ve vedení SIPA a máme hotovo. Takže tím dneska vlastně končíme. Zbývá nám posledních 10 minut na diskuzi, takže samozřejmě já když tak pak dám i ten Power BI soubor, pokud ho nikdo nestihl naklikat se mnou, tak já ho dám k dispozici. Uložím ho jako SIPO 2. A uvidíme, kdyby o něj měl někdo zájem. Takže já se přepínám zpátky do diskuze, aby jsme, když tak se tam takhle vedle toho to zminimalizuju, aby jsem viděl vás a vaše dotazy. Takže pokud máte nějaké dotazy, jsem s nimi, jestli něco nevíte o těch datech, nebo něco se vám nepovedlo, pojďte a řekněte mi váš názor na danou věc. Možná otázka ode mě. Podařilo se vám něco podobného vlastně naklikat jako mě tady? Povedlo se, super. No nádhera. Jste študáci. Tak to je. Tak to z vás mám radost. Tak máte nějaký dotaz k něčemu? Jak Power BI, otevřených dat. Samozřejmě, co vám můžu doporučit, bude pokračování, takové volné pokračování. Je to 4.5. Když se tady kouknu do kalendáře. Je to v úterý v květnu a je to vlastně Power BI jakoby a mapové vizualizace. Takže tam se ukážeme, viděli jste tam například data za krajské jednotlivé, za krajské hygienické stanice, takže si ukážeme, jakým způsobem pak to zacílit do mapy, ty krajské informace
a půjdeme až na úrovni jednotlivých obcí. Ta velikost toho plátna, ano, je tam vlastnost tady, když kliknu někam úplně mimo a jsem v tom válečku, tak tady máte informace o stránce a velikost stránky. Takže tady je teda nějaký typ 16:9, protože on se to samozřejmě jakoby je responsivní ten design, takže on se to různě mění a tady ve vlastnostech pak máte konkrétní šířku a výšku v pixlech. Takže tam si můžete ještě tak změnit tu velikost. Případně, když to pak sdílí na tom webu, tak se tam dá určit jakoby v tom iframeu, jakou velikost to má mít ten iframe. Omlouvám se teda, nevím, co je to KML, KMZ. To jsou asi předpokládám ty míry GISové. Umí to GPS souřadnice. Jo, pokud máte GPS souřadnice, tak tyto načís umí, to si můžeme ukázat příště. Když jsme právě dělali ty telefonní budky, tak každá telefonní budka v České republice má svůj GPS souřadnici, tak ta GPS souřadnice jde zobrazit na mapě. Jinak formát, omlouvám se, KML, CML je centrální mozek lidstva, ale KML nevím. Takže to se omlouvám, pane Miloši. Tak já si to pak někde vygooglím. Jinak z hlediska předchozího webináře padly tady na nějaké dotazy, kde lze získat nějaké, jo, kde je o data pro Google. Nevím, prostě GPS souřadnice umíme. Jo, GPS souřadnice klasicky, jakoby tu šířku, délku zeměpisnou, tak to umíme. Tady vám posílám odkaz na Microsoft Learn, kde je přímo nějaká kapitola o Power BI. Není to samozřejmě o otevřených datech, není to o využití Power BI ve školství, je to obecně o Power BI. Případně jsem tady ještě ukazoval /univerzita. Na té stránce, já teda tam mám někdy v květnu přímo zase webinář o otevřených datech, ale historického hlediska se tam dá doklikat na nějaké starší univerzity, takzvané večerní univerzity od Microsoftu, kde jsem ukazoval taky nějaké webináře už o otevřených datech. Případně na Západočeské univerzitě na akci Učitel in, tam jsem také představoval otevřená data. Takže ty možnosti tam jsou, jinak jo, zkuste třeba ten Microsoft Learn. Takže možná další otázka teda ode mě. Dává vám to smysl do výuky pro vaši školu? Nějakou konkrétní zeměpis, dějepis, občanka, veřejná správa nebo IT? Já to samozřejmě učím třeba v praxi IT, nebo mám předmět, mám nový předmět datová analýza podniku. Takže kde ukazujeme ta datové analýzy. No, vy jste pravděpodobně ITáci tady, tak kde byste to využili? Zeměpis a GIS. Ano, ty mapy si určitě ukážeme příště. To uvidíte, to myslím, že se vám bude hodně líbit. A říkám, až na úrovni jednotlivých obcí. Z hlediska nižších škol, jakoby prvního stupně, tam jsme to použili takovým jakoby opačnou metodou, že jsem kolegům z prvního stupně vytvořil takový motivační vizualizace, takzvané rybičky. Tam existují. Když bychom se na to koukli, máme ještě chvilku, nechci vás stahat od rodin, ale na domovské stránce je možné importovat další vizuály tady z toho storu. To by přejmenovali, tak já se kouknu, ano. A tam to se jmenuje akvárium. Aqua. Aqua, já jsem psal girl. No, to akvárium.
Jo, a máte vlastně možnost, ono tady zrovna nemáme na to dvě datové sady, jako jo, datové řady, jo, ale jste schopní, dejme tomu, takovémhle způsobem zatraktivnit. Já jsem to udělal na ten první stupeň tak, že na tom prvním stupni například čtou knížky, počítají příklady a tak dále, takže jsem udělal tím učitelům na prvním stupni formulář, kde vyplní Pepíček přečet 5 knížek a ona mu ta rybička poroste sama. Jo, takže jakoby spíš motivace pro toho učitele, jak to využít, ne z pohledu toho ajťák, ale jako třídní učitel nebo ten učitel toho předmětu a každý ten žák tam má takovouhle rybičku, kdo má největší, přečet toho nejvíc, spočítal nejvíc příkladů, kdo má nejmenší, spočítal toho nebo udělal méně. Ale uvidíte, pokud přijdete i na tu vizualizaci, příště tu mapovou, takže i skutečně 6. třída je schopná naklikat prostě mapu se svojí obcí, s tečkou, nějakou konkrétní, nějakou GPS souřadnicí. Když se někde proběhnete s dětskama, uděláte nějaký GPS body třeba významných památek ve městě, stromy, památné a podobně, a pak najednou ťuk, ťuk a ono je to na mapě, tak za mě podle mě celkem zajímavý projekt na nějaký projektový den. Tak, co další? Máme nějaký dotaz, kolegyně třeba, nebo spíše nápad pro využití? Ano, to doporučuji na to příště, prostě ty mapy jsou zase taková kapitola sama pro sebe, jsou tam určitá zákoutí u těch map. Máme tady 4 typy map, takže tam já pak budu říkat, na co si dát pozor. Je z hlediska teda toho publikování, jo, ten soubor vlastně můžete poslat komukoliv, on si ho může otevřít, zobrazí vám tam tu vizualizaci, z hlediska sdílení pak byste museli být přihlášeni právě do Office 365 a tam mít aktivovaný Power BI online. Takže jestli nemáte už žádné připomínky, dotazy, takže se těším 4.5. v úterý, pokud vás zaujal tento webinář a rád vás uvidím virtuálně v chatu alespoň a pokud víte někoho, koho by to mohlo zajímat a skutečně už jsem to učil občankáře, už jsem to učil lidi dějepis, jo, kdo učí, jo, že využívali právě některé ty data třeba z Wikipedie, samozřejmě ten zeměpis je úplně ideální v té kombinaci, že tam skutečně můžete jít na úroveň okresů, krajů, až dejme tomu těch obcí, jo, takže určitě s tím není problém. Takže je 20 hodin, hodinka je za námi, přeji příjemný večer, taky se těším příště na viděnou, slyšenou.